Dobrý den. Rád bych udělal video, ve kterém bych se pokusil odpovědět na co nejvíce dotazů. Ve kterém bych se pokusil reagovat na některé kritiky. Takže jsem si říkal, že by to mohlo třeba být dnes. Jenomže jsem si přečetl zase další reakce a zjišťuji, že ono je to prakticky zbytečné. Když jsem vyšel z vězení, tak jsem si říkal, žádný Instagram, žádný Facebook, YouTube, nic, sociální sítě, prostě kašlu na to. Postupem času jsem byl přesvědčený, že by to teda mohlo být i jinak. Říkal jsem si, tak proč ne? Různí lidé mě říkali, hele, to je dneska fajn, mohlo by se to hodit, mohl bys tam říkat věci, které říct chceš. A nemusí tě v celku zajímat, co budou říkat ti ostatní. A já jsem na to vždycky říkal, nebudu to dělat, mě to stojí pak strašně moc času, nebo bude mi to stát strašně moc času. Můj čas je pro mě vzácný a ono je to prostě pak pro mě složitý, věnovat se tomu, někde budu sedět u počítače a tak dál. Do toho byly besedy, tam se mě stále někdo ptal, který profil je můj a jestli je můj a není můj a jestli to je fake a není fake, tak jsem se podíval a zjistil jsem, že se za mě vydává kde kdo a že za mě mluví kde kdo a že se kde kdo tváří, že prostě je Jiří Kajínek a může teda říkat, co chce. No a takže došlo k tomu tedy, že ano, tak jsem se podíval se na ty sociální sítě, jak to teda bude fungovat a něco jsem s tím udělal. Dneska Facebook de facto Facebook nepoužívám, přestože tam mám svoji stránku. Instagram používám, na Instagram se snažím reagovat, občas dám nějaké video, občas dám nějakou fotku na zeď, do stolička něco dám, tak aby to bylo trochu živý. Mám tam nejčastěji šavnu, takže podle mě pohoda, žádná velká kontroverze. A je to tak, že říkám, dobře, nějaký čas tomu věnuju, proč ne. Když jsem začal natáčet videa na YouTube, tak jsem si říkal, nebudu se tím zabývat až tolik, nebudu tam fakt sedět a reagovat na všechny komentáře. Po nějaké době zase jsem teda došel k závěru, že říkal, dobře, tak ti lidé si zaslouží, abych na to nějak zareagoval. Pokud si někdo dá tu práci, že mi něco napíše, tak ano, tak jsem zkusil na něco občas odpovědět. Pak jsem se zase dozvěděl, že automaticky srdíčka hází někdo za mě, že já se na to ani nepodívám. Tak bych vám rád řekl, že já fakt toho času tolik nemám, přestože to vypadá, že ano. A ten čas, který věnuju těmto věcem, tak nemůže být nekonečný. Sednu-li si k počítači, podívám se na komentáře, tak srdíčko z mé strany je o tom, že jsem si ten komentář prostě přečet. Chtěl bych, abyste aspoň viděli nějakou zpětnou vazbu. Občas na něco zareaguju. Směju se nad tím, že někdo, kdo je sprostý, vulgární, nechutný, tak že se diví, že ten komentář smažu. No jako, co asi bych s ním měl dělat? Proč by mi měl někdo, koho vůbec neznám, nic o něm nevím, který si tady hraje na to, že mě bude říkat, co já mám nebo nemám, proč by mi měl prostě nadávat a útočit mi a vyhrožovat mi a Bůh ví co. No tak promiňte, že si dovolím na svém kanálu tyto věci smazat. Tak jo, proč bych je tam dával? Jestliže někdo má pocit, že když mě pochválí, takže já reaguju a když mě nepochválí, tak nereaguju, no každý má právo na svůj názor, já nechci lidem říkat přece, co by měli nebo neměli, ale dovolte mi, abych na svém kanálu dělal to, co uznám já za vhodné. Pokud se vám to nepozdává, otevřte si svoje kanály, natáčejte si svoje videa, dělejte si to, co uznáte vy za vhodné. A já samozřejmě si strašně vážím reakcí, ano, ale přece ode mě nikdo nemůže chtít, abych si vážil někoho, kdo je, řeknu to zase jenom slušně, prostě nechutně vulgární a neumí se chovat a neumí prostě normálně jednat. Tak proč já bych se měl tvářit, že to je přece v pořádku, že tak to má být?
No, z mýho pohledu není. No a proto takovýhle zprostoty, když se objeví, no tak je likviduju jednoduše. Musím říct popravdě, že na 50 slušných komentářů se objeví jeden, který tam nepatří. No tak tam není. Jednoduchý. Některé takové, které si taky myslím, že by nemusely být, tak je nechám plavat. Ale opravdu ty zprostoty a ubohosti, jako ať si jdou tam, kam patřej, těm svým rovným, jako v pohodě. Takže to, že moje videa jsou rozvláčná a že já tady povídám o ničem, no zase promiňte, no tak dívejte se tam, kde se vám to líbí, kde je to úderný a kde vás zahltějí samýma informacema, které jsou stoprocentní a jako já se vám omlouvám, že tady není dokument o tom, abych vyjmenoval přesně doslova, co se odehrálo, jak se odehrálo, který den, kterou minutu, kterou vteřinu. Ne, já prostě dělám videa o tom, co jsem zažil, viděl, slyšel, jednoduchý. A samozřejmě někdy udělám video i o tom, co je dneska současným tématem, co dneska se mě na něco lidi zeptají, no tak na tom udělám video a pak zase jako se dozvím o tom, že bych to mělo být jinak. Úžasný je, když se musím fakt jako dívat na to, jak někdo, jakože, že já se rád poslouchám, no promiňte, jak mám to video asi natočit, když teda o něm mám mluvit. Pobaví mě takový ty názory, jako že jsem nejuplakanější youtuber. Promiňte, já nejsem youtuber, já si tady jen tak natáčím nějaký videa a nehraju si na žádného youtubera. A jestli jsem ten nejuplakanější a že si pořád stěžuji, no možný to je, já to tak zase dále se nesleduju. Přiznám se, že já vlastně žádný youtubery neznám. Já nemám čas se dívat na všechny videa, která jsou. Když mi někdo něco doporučí, mám čas, mrknu se. Když mi někdo pošle o tom, že někde o mě říkali to a to, pošle mi to část toho právě hovoru, tak se na to mrknu. Pak na to můžu zareagovat. Ale jinak se opravdu nezabývám tím, že bych seděl u počítače a stále propátrával, kde, co, kdo řekl. Takže opravdu to dělám jenom tak, jak to dělám, naprostě amatérismus. Ano, mohu jít zase někam do přírody, mohu natáčet v autě, ale prostě teď tady sedím u zdi, která není teda tak perfektní a vůbec s tím nemám problém. Říkám vám to, co si myslím, že vás může zajímat. A musím říct, že znova děkuji za zpětnou vazbu obrovského množství lidí z mého pohledu, kteří si z toho mého povídání něco vezmou, něco je z toho pro ně zajímavý, něco není zajímavý, ale tak už to je prostě normální. Takže zkusím aspoň málo. Zase se k tomuto vrátím a zase si klidně přečtu a poslechnu, že to je rozvláčný a že to natahuju. Nic nenatahuju, prostě říkám to, co si myslím, že si mám říct a že by bylo dobrý říct. A pokud znova opakuju stále dokola, proč se na to někdo dívá, koho to tak trápí, kdo s tím má ten problém a musí se vyjádřit, tak se vyjádřete a bude to v pohodě. Mám tady pár věcí, které ještě dneska bych chtěl říct. První věc je to, že se mě ptáte na různá vyjádření různých jiných lidí a na různá tvrzení jiných lidí. Takže jedno z nich je třeba, když Baniaka zlikvidovali ve Valdicích, tak běžely takové fámy, že ti tři hoši, kteří za to byli odsouzení na tresty přes 20 let, že dostali od kočků každý 1 000 000 korun. Že to udělali proto. Dovolte mi říct, že v tomto směru mohu naprosto jednoznačně, ale jednoznačně dokazovat a dokázat a tvrdit, že nic takového není pravda. Nedostali žádný peníze. Je to o tom, že běžely informace, že kočkovi nabízeli peníze. Stejně tak jako za Ďuričku. A to je jako fakt, to se asi odehrálo, ty nabídky tam nějaký padly, ale skutečně za
likvidaci Baniaka zaplaceno nikdo nedostal. A tyto informace mám z první ruky, mám je ověřené, takže samozřejmě zase se to může zpochybnit tisíckrát. O tom to celé je. Je to o tom, že takto vznikají jakékoliv konspirační teorie. Když prostě nemůžete něco přímo dokázat tím, že ten důkaz předložíte, tak ta konspirační teorie je hned na světě. Ale problém je v tom, že i když ten důkaz předložíte a máte ho a ukážete ho, tak stejně jsou lidi, kteří konspirační teorie vytvoří a budou jim věřit. Takže je to čistě o tom, že já vám říkám to, co vím, říkám vám svůj názor a vy si udělejte závěr, jaký chcete. Takže to je jedna věc. Jo? Takže za Baniaka skutečně žádné peníze Kočkovi nevypláceli nikomu. Druhá věc, která je něco podobného, je to, že se často mluví, nebo mluví, často se mě na to lidé ptají a několikrát, že ve Valdicích, ve valdické věznici, že existuje oddělení v podzemí, kde je de facto podzemní továrna, kde pracují vězni, kteří údajně měli zemřít, ve skutečnosti nezemřeli, kteří údajně už jsou odepsaní, kteří už neexistují a ti pracují v této podzemní továrně, kde se pracuje hlavně se zlatem a s platinou a s drahými kameny a tito lidé tam pracují, nikdy se už nedostanou ven a toto je jedno z tajemství Valdic. Dovoluju si opět tvrdit, že je to nesmysl, že to jsou báchorky, že to není pravda. Možná, že tam někdo pracuje, má mobil a podává informace, o kterých nevím. Ale mohu vám říct, že dnes se nic takového utajit nedá. To prostě nejde. To nepřipadá v úvahu. Nic takového se neutají. To nejde. Takže tato informace je skutečně taky mylná. Nic takového se nikde neodehrává. Ve Valdicích se odehrávají různé věci, ale toto opravdu ne. Potom bych ještě osvětlil, dneska bych osvětlil ještě jednu věc s mým zatčením, s mojí vazbou, ale to by bylo na delší povídání. Já si tyhle ty věci kolem mého případu nechávám na pozdější dobu, pokud nějaká vůbec bude, tak se k tomu budu vracet a budu vysvětlovat různá svědectví a nesvědectví a různé manipulace ze strany policie a státního zastupitelství a to, jak to vyhodnocovali soudy a nevyhodnocovali. Tak k tomu samozřejmě videa si plánuju, ale není kam spěchat, jako není. Co mě teď napadlo, proč bych měl mluvit o vazbě, je to, že jsem se vyjádřil k případu generála Lučanského, kolem kterého samozřejmě na Slovensku je obrovské halo, což chápu a rozumím tomu a rozumím i těm protichůdným názorům, je to v pořádku. Ale usmívám se opět nad tím, jak někdo mě chce poučovat o tom, že já nevím, co je to vazba a co je to výkon trestu, že já nevím, že co je to koluzní vazba, že já to přece nemůžu vědět. Jo, tak promiňte, jako zase to, já vím, že irituju hodně lidí svým úsměvem a že irituju lidi tím, že se nad věcmi usmívám a jsem na ně jako fakt s nadhledem a s určitým úsměvem se na to musím podívat, jo, jaká je to z mýho pohledu, je to prostě hloupost a je to nepochopení věci lidí, kteří chtějí mluvit o něčem, čemu sami nerozumí, tak chtějí poučovat druhý. A dovolte mi tedy říct, že jsem byl 2 roky ve vazbě, v které můžete být 4 roky. Dneska je to dokonce nastavený tak, že podle toho, jaký vám hrozí trest, podle toho může být vazba a tak dál. V mé době, když já jsem byl ve vazbě, tak jsem mohl být 2 roky ve vyšetřovací vazbě a 2 roky v soudní vazbě. To znamená, mohl jsem strávit ve vazbě 4 roky. Když by mě za 4 roky neodsoudili, tak by mě museli propustit. Zažil jsem věci, kdy to neplatí. Kdy přesto, že tento zákon mluvil jasně, tak jsem zažil lidi, kteří byli ve vazbě přes 4 roky a přesto je nikdo nepropustil. Protizákonně ty lidi byli drženi ve vazbě. To prostě v tomhle státě takhle funguje a fungovalo a věřím tomu, že bude fungovat i dál. Jestli jsem se zase někoho dotkl, je mi líto.
A teď vám osvětlím moji vazbu. Já jsem byl odsouzen za vraždu. Dobře, byl jsem odsouzen za něco, co jsem neudělal, ale zase, ať si o tom myslí každý, co chce. Podstata věci je taková, že v roce 94 v únoru jsem byl zatčen. A v té době ještě existoval v mém případě trest, který byl za přepadení policie, kdy jsem za to byl odsouzený na 11 let, z toho jsem měl odsouzeno 2,5 roku, takže zbývalo 8,5 roku. Takže když jsem byl zatčen, tak jsem měl být správně dodán do výkonu trestu na těch 8,5 roku a policie mohla dál pracovat. Jenomže já jsem byl soudem umístěn do vazby. Takže jsem byl ve vyšetřovací vazbě a v koluzní vazbě zároveň, aby to bylo jasný. Takže jsem měl ABC, jo, jen tak se, ten, kdo každý ví, o čem mluvím. A v této vazbě jsem byl 2 roky. Po 2 letech, když chtěla krajská státní zástupkyně, aby mi byla vazba prodloužena, tak nic takového se nestalo a byl jsem najednou přeřazen do výkonu trestu, v kterým jsem ale byl vlastně ve vazebních podmínkách. Takže mě vykonával jsem trest, ale ve vazebních podmínkách dál mě prostě de facto drželi izolovanýho a tak dále. A trvalo prakticky 4,5 roku, než jsem byl odsouzen. To znamená, že já jsem zažil vlastně vazbu přes 4 roky, ale oficiálně jsem byl ve výkonu trestu. A k tomu se ještě samozřejmě budu vracet prostě postupem času, kdy jsem byl ve výkonu trestu, kdy jsem byl odsouzen, měl jsem rozsudek na trest v ostraze a já jsem ho vykonával ve zvýšené ostraze. A když jsem se na to jako zeptal, tak se všichni podívali, co si to jako vymýšlím, co si to vůbec dovoluju říkat. A to, že zákon platí jenom pro někoho, no to jako co mě je do toho přece. Tím chci říct, že skutečně, když mi začne někdo vykládat, že já o vazbě nic nevím a že se k tomu dovoluju vyjadřovat, no tak zase usmívám se, nezlobím se a jenom bych rád řekl, že jak to pořád opakuju, a to je ten problém, že pořád opakuju, ale nelze nic jiného. Když se mě lidi pořád ptají na to samé dokola, já to vysvětlím a vysvětlím to 5x, 10x, ale stejně se mě ptají, no tak to hold, vysvětlím znova. Rozumím tomu, že každý může mít svůj názor, rozumím tomu, že lidi rádi poučují. Já chci říct, nikoho nepoučuji. Říkám znova to, co jsem zažil, co vím. A každý si může dohledat veškeré informace. Je to fakt jednoduché, ale těžko někdo bude tvrdit, že se setkal s tímhletím člověkem, s kterým jsem se setkal já, a on se s tím setkat nemohl, protože tam nebyl, no tak se s tím setkat nemohl. Takže já pak řeknu něco k tomu, o tom, jak jsem se setkal, co jsem slyšel, co jsem viděl, co jsem zažil. A to je to, o co tady vlastně běží. A samozřejmě, znova opakuju, rád, každý má právo na svůj názor, každý má právo na to říct, co si myslí. A každý to může říct komukoliv. Jenom mi přijde docela utrápený, když to někdo vykládá tím opravdu trapným, hrubým, sprostým, nechutným, odporným způsobem a myslí si, že to někoho zajímá. No nezajímá. A já vám rád řeknu, cokoliv se mě zeptáte a budu se snažit, aby to zaznělo běžnou řečí, normálně, pokud možno slušně. A když to nebude stačit, klidně to zopakuju, nemám problém. Dovoluju si vás všechny, i ty, co mě jako nemají rádi, taky pozdravit. Všechny zdravím a jenom říkám, proč na sebe být zbytečně sprostí a hloupí a nechutní. Proč? Stejně se tím vůbec nic neřeší. Mějte se krásně. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.